V tomto videu bychom si ukázali, že objekty můžeme vytvářet ještě jiným způsobem. To, co si teď ukážeme, tím vás nechci nějak plést, chci jenom, abyste viděli, že to existuje. Snažte se držet toho, co jsme si ukázali v těch předchozích videích a jak jsme objekty vytvářeli, že jsme měli nějaký konstruktor na základě tohoto konstruktoru neboli té třídy, jak jsme si říkali, vytváříme ty instance, to znamená ty objekty. Já jenom chci, abyste vy, kdybyste se s tím lidem setkali, tak ať víte, co to je. Pojďme na to. Já si tady vytvořím třeba person schéma, se to bude jmenovat, proměna. A já do té person schéma uložím age kalkulátor, kalkulátor věku. Dám dvojtečku, jo, vzpomínáte si, jak jsme vždycky psali třeba name, dvojtečka, něco, tak tady já teď dám funkci. A co ta funkce bude dělat, bude to vypisovat do konzole, zase tu naši klasiku, teď je rok 2020 a this year birth, to znamená zase to this se přemění třeba za David year birth, Anna year birth a tak dále. Já se tady možná kliknu a skryju, aby se to tady měli delší. OK. No a teďkon, když budeme pokračovat, tak už máme teda nějaký person scheme. A teď já bych si chtěl vytvořit Davida jako náš objekt. Tak napíšete object create a teď jenom do závorky řeknete podle čeho a řeknete hele person scheme. A teď vy teprve až teď toho Davida začnete jako naplňovat. Jo, že ono vlastně takhle naplníte nebo vytvoříte prostě nějaký funkce neboli metody, který ten objekt má. Ale potom ty klasické atributy, jako jméno a tak dále, začnete plnit až takhle. Jo, že tady napíšete prostě name David, potom si řeknete, hele, year birth bude mít kolik třeba 2000 a David job bude třeba hacker. No a máme Davida. No a teďkon můžeme ještě vytvořit další objekt, třeba Anu. A ono, tohleto se dá ještě zapsat jinak, když stvoříte ty objekty tímhletím způsobem, tímhletím jako trošku divným způsobem. Zase napíšeme object create CREAT, tak zase person scheme a teďkon napíšu čárku a napíšu jo, pravej alt a Bčko, tyhle ty závorky a mezi to, nezapomeňte středník, a mezi to já napíšu, že name. Jo, a všimněte si, jak se to divně zapisuje. Value jako hodnota bude Anna. Bacha, to je tady jsou čárky, ano. Tady jsou středníky, když zapisujete takhle, tady jsou čárky. Jak říkám, nenechte se tím nějak mást, já jenom chci, abyste viděli, když uvidíte nějaký takovýhle divný zápis, takže to je taky tvorba objektu. Dáme, jestli narodila 2010 a dáme job value. Právě žádná práce, protože pokud je rok 2020, vlastně narodila 2010, tak je 10 let, takže asi moc pracovat nebude, takže máme žádná práce. No a teďkon, tohleto jsou prostě dva způsoby, jak jsme vlastně vytvořili vlastně stejný objekty, nebo objekty se stejnými atributy, jo, a ještě jsme to vytvořili podle person scheme. To znamená, že jak David, tak i Anna má přístup k age calculator. Jo, a dokáže to vypočítat. Pojďme si to zkusit. Tak já nejdřív do konzole bych chtěl vypsat jo, třeba David name, aby jsme se podívali, jestli to fakt funguje. Jo, a vypíše to David. OK. Potom na Davidovi bych chtěl zavolat ten age calculator. Podle všeho by ten David k tomu měl mít přístup. A vidíme, že David se narodil 2000, takže 2020 minus David year birth, což je 2000, tak by mělo být 20. Boom, vidíte, je tady 20. Opět nezapomeňte tyhle ty závorky, protože to, bez toho by to nefungovalo. Jo, nic to neudělá. Musíte tu funkci spustit a to právě dělají tyhle ty závorky. OK. No a pojďme se ještě podívat na Anu. Zase si dáme třeba Anna name, takže by to mělo vypsat Anna. Jo, víte, funguje to stejně. A zase
dáme hCalculator, ten nemusíme dávat do konzol logu, protože ten hCalculator v sobě má, že to rovnou vypíše. Jo, tak je zbytečný jako to dávat ještě jednou do konzol logu. No a víte, vypsal to 10, jo? Takže 2020 minus Anna Year Burst a to je 2010, takže 2020 minus 2010 je 10. Vidíte, že to funguje. Takže tohle je jenom prostě jiný zápis nebo jiná možnost, jak vlastně vytvářet objekty. Jo? Tady si prostě do něčeho, jako person schema, třeba v našem případě si naperete ty metody a tady potom ty atributy už takhle tvoříte vlastně zvlášť. Jo? A ještě ten zápis těch atributů jsou dvě možnosti, buď takhle, anebo takhle. Ale vidíte, že je to pořád jedno a to samý. Tak tohle jsem chtěl jenom, abyste jako tušili, že něco takového existuje. A my zase budeme dál pokračovat v tom našem klasickém způsobu a budu se na vás těšit u dalšího videa.